Tak vítáme vás u dalšího dílu rozumných rozhovorů. Jirka, Luba, no a dnešním hostem je Saint Edin, rapper, model, tvůrce vlastního brandu oblečení a taky bývalý youtuber. Vítám tě tady, jsem rád, že jsi na nás udělal čas. Zdravím, díky moc za pozvání. A ještě než začneme, tak já připomenu, dejte určitě odběr, zvoneček, like, ať vám nic dalšího neuteče. Tak, na úvod vše, jdem na to. Tak, já bych se chtěl Původně chtěl zeptat, jaká byla cesta, a to už jsme se tady od <laughs> začátku dozvěděli. Velmi dobrá. Ale <laughs> zeptám se tě, jak by ses představil někomu, kdo o tobě v životě neslyšel? Mm. Uh, tak uh, to představení bylo docela, docela super. <laughs> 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 <laughs)> takže, takže asi tak jsem umelec, pocházím z Bratislavy, žiju v Prahe 4 roky, um, robím hudbu, fotím jako model, uh, například pre-food shop mám častokrát, alebo tak, a a vlastně jsem pod Clickmodels, shoutout, super familia, takže pozdravujem. No a takisto robu jsem nějaké videa, věci, snažím se tvořit čo nejvíc. Ok, díky. No tak uh, smáznem ten YouTube hned ze začátku. Okay. Já jsem ještě hledal nějaký tvoje videa, mm. už jsem je nemohl najít. Ty jsi jo. to nějak promazával nebo? Já jsem vlastně, um, já jsem robil videa, potom jsem začal robit hudbu a já jsem se jako hodně um, rozhodl, komitov prostě jsem se fakt rozhodl, že chcem robit tu hudbu a věděl jsem, že nejde robit dvě věci na raz. Ten obsah se velmi jako keby líšil, takže jsem jako aj znak vlastně tím mojim followerům a tak všetkým lidem vlastně jsem úplně kompletně vymazal celý ten obsah a kompletně jsem přešel iba na ten na ten rap. A chtěl jsem nějak třeba jako distancovat od toho od toho YouTube, když takhle jsi jako rapper. Uh tam tam o to že jsem chcel aby, jako keby já ja jsem to myslel vážně a chtěl jsem aby lidé věděli že to myslím vážně. No a stalo se ti někdy že tě někdo odsuzoval jako rapera jenom kvůli tomu že jsi byl youtuber? Uh, tak uh, já ja si myslím že já ja jsem možná byl dokonce jako úplně prvý youtuber, který jako začal rapovat. Takže myslím si že uh, v tom vodě to asi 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 hej asi hej no. Myslím si že jako uh... Rapery se na to pozerali určitě tak přes prsty a myslím si, že abych se na to pozeral přes prsty, <t> takže jako moc se jim nečudujem. Um, takže hej, asi na začátku hej, a myslím si, že teraz už dneska všichni vědí, že robím rap a, hmm. a myslím, že už teď už s tím všechny povede. Hmm. Já z toho, co jsem jako od tebe slyšel, tak uh, uh, už bych tě asi nebral jako vůbec jako youtubera, ale naopak jako rapera. Tam jako. Absolutně bez debat, takže si myslím, že to rozhodnutí. Jako asi bylo striktní rozhodně, ale, ale za mě asi jako správný. správný. A nevím, jestli znáš nějaký český repující youtubery. Jako samozřejmě, že jako poznám. <laughs> <laughs> ale, ale jako. Tak asi tam víš, jak je tam je rozdíl, nebo trošku to musíš prostě cítit. Určitě. já. já... Um, myslím si, že tam je vlastně největší věc to, že jako rapery jdu uh, ze dna, se hovorí, a mm -hmm. je to je to extrémně cítit, protože když člověk jde ze dna, například já ja vlastně tím mojim rozhodnutím, co jsem urobil, že jsem uh, úplně vymazal ty videa, mně to, to vtedy ani moc nedošlo, protože jsem byl mladý, mm -hmm. a, a, ale já jsem si vlastně odsekal úplně jako šetky jako příjmy, všechno, co mi z toho chodilo, takže uh, hodně má to dobehlo o pár měsíců mm. a vlastně, takže klasicky musel jsem jít do, do roboty, prostě robil jsem... Um, vlastně doteraz vlastně makám, uh, protože se jako keby hudba aktuálně ma mm -hmm. Takže, um, a úplně jinak se k tomu člověk musí jako postavit, protože jako vlastně jediné, co má, je uh, svoj skill, který samozřejmě musí stále pilovat, protože nedokáže to zachránit nejdrahšími uh, najdrahšími klipmi, nedokáže mm. to zachránit najdrahšími producentami. takže si to prostě postaví doma v izbě a mm. prostě skilluje. A takže to je tam podle mě extrémně cítit, že vlastně ty repery, keď jdou prostě 5, 7 rokov, 10 rokov, a jako tak to vyslovně z toho, že dají kamošovi jako foťák a natoč mi tu klip na ulici ne? a tak, protože není budget, není nič, tak vlastně oni potom, keď se dostanou vyšší, keď už konečně je budget, už konečně keď jsou koncerty a tak, tak už jako vedia, co robia. Mm -hmm. tu svou, jako ten svou techniku a skill, který nikdo jako nezobere a proto jsou vlastně dobrý. No a keď někdo preskočí těch 10 levelů a jde rovno do toho, jako keby, že jdem repovať, lebo prostě můžeme si zaplatit klip za 35 tisíc, můžeme si zaplatit štúdio jeden track za 7 tisíc, tak uh, uh, nevrámím, že to je jako nutně zlé, ale jako je to počuť. Hmm. Minimálně pro člověka, který jako fakt sleduje ten rap jako dlouho, třeba Že jako nejsou vyrepovaní ty lidi. Tak. OK. No vyrepovaní, a že neví, jako co to obnáší, jako ví, co obnáší natočit YouTube video, ale nevedí, co obnáší jako natočit rapovej klip prostě. No a nemají u tebe ani odžité jako Toky to prostě nic nerobí, no. Hmm. <laughs> tak bych hmm. se pál. Ok, hele, uh, já bych se tě chtěl zeptat, jestli odebíráš kanál Rozumné rozhovory. To jsem se přiznal, <laughs> že jsem to tě neodobíral, ale určitě ho po jedné dobírat. odobírat. Tady jsi říkal teda, že uh, když se odstřihnul od toho YouTube, hmm. takže to ještě bylo v té době, kdy ještě si, si nevydělával něčím jiným natolik, že si prostě řekl, teď už ten YouTube nepotřebuju. Prostě bylo to spontánní rozhodnutí, že se pak jako zjistil, že vlastně by to bylo ještě chvíli fajn třeba. Jo, jo přesně tak. No, já jsem to jako, tak jako mal jsem, byl jsem jako extrémně mladý a vlastně um, jako neriešil jsem tak jako prémie a financie, všetko, jako vždycky to bylo fajn. Mm -hmm. Neměl jsem žádné životné náklady takisto v podstatě ještě vtedy, takže jako já jsem to moc neriešil. A potom vlastně to zrovna bylo také období, že já jsem išel bývat úplně sám, takže jako začal jsem si platit jako všetky věci a tak a potom zrazu se to jako vyplo, že o ten príjem a tak, tak tady jsem zjistil, že a že, to jsem zabil. <laughs> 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 a jaký byl vůbec ten impuls jako pro tebe, že teď přestanu být youtuber a začnu být rapper, mm. začneš se vydávat v hudbě? No, um, tak já ja, jsem ja, ja v tom youtube byl jako docela dobrý, jsem mal jako byla, byla som pod, mám jeden z největších kanálů jako na Slovensku. si o 196 tisících máme, ne? Tak jako 100 vše A vlastně jsem ja si začal všímat, že jako mně už chodili dost tak jako pozvánky T-Bars te do telky, do nějakých věcí a, a na nějaké ty festivaly a tak. A já jsem tam išel a prostě začal jsem, zjistil jsem, vlastně, že to úplně jako není pro mě. Že prostě s týmito lidmi T-Bars jako nejsem úplně doma. Mm -hmm. a nevím, prostě já vždycky od malička jsem se bavil jako s vagabundami <laughs> tak povím a prostě <coughs> aj teraz, když jsem v té komunitě lidí, tak prostě o mnoho viacej se cítím, že, a oni teprve ještě jsou viacej jako sevičky, tak povím, hej, že ještě, ještě viacej jdu jako hard, ale Prostě o se cítím tak úprimně mezi nimi, jo? tak bych to asi opísal. No a tam jsem se cítil tak, tak zvláštně, bylo to také všechno také navoňané, mm. také nevím, věděl jsem, že prostě, já ja, ja jsem prostě měl nějakých kamošov na sídlisku a potom zrazu jsem byl v telke a, no, a bylo to také, také. Takže um, z toho to byl ten impuls, že když jsem začal robit ten rap a když jsem začal stretávať s těmi lidmi, tak jsem si věřil, jest, toto je prostě to, kde jako kdyby patrím, kde se cítím dobře A vlastně... Um, tak tam komunita, jako tí lidé to sledovali kvůli těm videám. Jo. T -tá, myslím to množstvo množství odberatelů. To znamená, že já ja jsem si všiml, že keď jsem tam začal jako více dávat hudbu a tak dále, tak jako ty lidé, kteří měli radit moje, moje videa, tak ty jako keby boli takí, že čo to tu robí prostě? Nebylo to pre ně. Takže jsem věděl, že jako musím aj tak si vytvořit jako novou cestu a zběrat těch nových lidí, kteří budou mít radit tu hudbu. A pojal jsem si, že věděl jsem, že ty dvě persony, nebo ty dva, dva světy, přesně to YouTube, ľudia na to podívají přes prsty a tak ďalej, v té době, tak jsem si vyhodil, že prostě musím se rozhodnout. Takže jsem tedy to katol úplně a povedal jsem to vlastně aj mojím tým lidem, že už nebudu žádné videa už nebude nič, prostě hmm. už robím hudbu. Takže ty ještě když jsi vlastně začal dělat nějaký první treky, tak to si ještě normálně YouTubeřil. Ano. Tak to ti třeba muselo ale pomoct na, na, na jednu stranu, jakože se to dostalo mezi ty lidi. Asi ne, teda úplně mezi ty lidi, mezi který by si chtěl nebo nevím, ale. Jo, jo, určitě, uh, určitě. V té době jsem YouTube žil. <laughs> a, a určitě to pomohlo. Jako ty moje, moje, prvé tracky jako malý super jako zásah a tak. A, vtedy to bylo jakože fajn. Ale věděl jsem, že um, jako s tím to jako nevypreda člověk by. Hmm. musí prostě jako mať fanošikov, který jako mají radí rap, musí hmm. být dobrý v tom repe, musíme dobré bars, dobré punchliny, jako je v tom mnoho věci věci. Jako. A, ten audience byl taky jako jednodušší, že? Oni to brzí jako, uh, to, oni to v tom repe, Ale já ja jsem viděl, že pokud chcem někdy vypředávat kluby, pokud někdy chci mít nějaké meno v tom repe, tak prostě musím být lepší hmm. a ja musím hlavně hmm. uh -huh. tu skupinu, která se v tom repe vyzná. Hmm. Ale já se ještě jako zeptám na to, zůstaneme u toho YouTube, co bys nám jako začínajícím YouTuberům poradil? <laughs> ty kekšenou, že to... Asi už je nemám to... vypadat jak i ty vole, asi není dobrý začátek. už je to pár rokov teda. Uh, asi, asi pravidelně vydávat, hmm. jo, prostě držet tu kontinuitu a, a vo vašem případě si pozývat dobrý hostí. To děláme, že? Jo, to, to robíte. a, <laughs> <laughs> uh, no, dávat to asi i na Spotify, alebo tak, co asi určitě je. Určitě uh, je. Sledujte i náš Spotify. Takže myslím si, že jako kdyby čo jsem pozrál, máte fakt uh, dobrý, dobré to studio uh, vizuálně, takže myslím si, že máte to zvládnuté a už iba jako ísť ďalej, stále lepší lepší hosti a pohodě to hore. Ok, tak dík. Držím, držím, <laughs> Za málo. <laughs> <laughs> Jak se nahrál, že zva, zvete si dobrý hosty, jakože. <laughs> <laughs> yeah. Dobrý půjde, uh, No tak půjdeme od YouTubeu pryč. Mm -hmm. Uh, máš někoho, kdo tě v hudbě inspiruje, nebo kvůli komu se začal dělat vlastně taky hudbu, kdo tě baví? Mm, uh, určitě. Jako uh, inspirujeme a jako baví celá Amerika v podstatě. Uh, mm -hmm. Jako inspiruje fakt všetci můj Instagram feed jsou prostě Lil TJ Gana, Travis, Ace Brocky, prostě Paul G, fakt jako že Lil Durk. Já jediné, co tam mám, je Backflex. Já. <laughs> a každý, to otvorím a hovorím si, ty to jsou Takže to mě extrémně inspiruje, jak vyzerají, jak robí hudbu, prostě jak ta Amerika tím žije, tak samozřejmě tam to vzniklo. Takže extrémně mě inspiruje ta Amerika a vlastně asi i kvůli tomu. A já ještě vlastně, jak když jsem úplně od malička jsem počal rap, tak para... já jsem tancoval breakdance, totiž to, když jsem hmm. mal jako malý. Jako Jirka. <laughs> to je pravda, no? Jo, jsem byl b boy právě. <laughs> A ty jsem začal počítat hip-hop, ale to jsem měl tak 10. <coughs> ty jsi jsem začal hip-hop a vlastně potom. A co se začal, co, jako, uh, u čeho jsi začal? Jako, si třeba první jako tracky, který jsi začal poslouchat, když byl 10? Co to jako bylo? Hej, můj oblíbený byl, teraz na to vyšel taky remix, taky, populární, ale ten originál toho tracku byl můj jeden fakt oblíbený, je to uh, Begin se to volá. Pivo se tam určitě, určitě to poznáte. Begin, beg tak yes. si pamětám, že to úplně jsem si jako fakt rokoval tento track, jsem si extrémně šel. A to bylo tak, že jsem chodil jako keby na, na hodiny breakdance, to znamená, že tam se pustili instrumentál, a iba jsme jako dancili, takže mm -hmm. jako, že by jsem úplně mal, mal jsem 10 rokov, takže nepamětám si jak ty názvy, ale teď jsem začal počuť hip-hop e a, a, potom vlastně jsem začal paradoxně počát slovenský rap, jsem se k tomu dostal nějako. A učil uh, se začal zase tí do toho skuče. Ja vlastně najväčšie jako, Slovenské veci vtedy, takže samozřejmě kontrafakt h 16. v potom se parže přišel přišel časom hmm. to tak hmm. jako zvalcoval a tak. Takže ale fakt ten kontrafakt 16 byl asi te úplně taky ten první nějaký můj styk s tím rapem. Tam se mi páčilo, že vlastně to bylo halu, že jsem tomu rozuměl a že oni jako keby jako dávali věci, které jsem si jako zpěval, že dávali nějaké a tak a hovořil jsem si to <laughs> Jo jo, takže, takže tam a vlastně potom až jsem objevil Ameriku. Uh -huh. Paradoxně až po tom, co jsem objevil Slovensko. Uh -huh. No a vtedy jsem úplně jako... To bylo, že... wow. Lebo ty lidé aj vyzerali jako já. Hej, to bylo jako extrémné, že prostě ty lidé vyzerali jako já, mali obrovské koncerty, prostě jako bylo to šialné, takže. A vtedy jsem začal úplně konzumovat tu Ameriku a začal jsem jako, tu vlnu nasavať. Zpětně jsem si dohledal samozřejmě OGs a tak dále. OK, a máš to, máš to tak furt, nebo nebo teďka občas uh, posloucháš nějaký jako slovenský, český věcí, nebo tak? A nebo ti jdeš uh, uh, k tý Furt jako? A nenecháš se tím ovlivňovat, protože co si budeme povídat, že no, když posloucháš prostě ty český nebo slovenský věci a tvoříš, tak tě nechtě, tě to prostě jako nějakým způsobem musí ovlivnit. Mhm. Uh, asi 99% to zahraničí. Yes. Uh, fakt to Ameriku hodně. A vždycky mi tam skočí nějaká nějaká jiná, že skočí mi tam nějaký Evropa, nějaký Němci, nějaký mm. Francouzi a mm. tak to, yeah. ale jako já osobně fakt hodně počnal to Ameriku. Uh, a potom počívám uh, okolo seba lidi jedna 3 1 yes. že tyho oblaka, tak to, keď s nimi je to něco něco se děje, tak zase ta, ta ta se od nich vždycky z nich jako odpadně, že jaké dávají bars prostě, mm. že jako na tím uvažuju, že vlastně v tomto jazyku jako jsou daleko. No a plánuješ třeba i ty se vydat nějak na zahraniční trh, protože já vím, že ty máš pár tracků s týpkem, který si říká Lord K. Mm. To je snad Švec, který se tady dostal do Prahy. Mm -hmm. Jak se s tím vůbec dostal? Jak jste spolu udělali ty treky Což, by the way, když jsem tě jako naposlouchával, tak mi jako nejvíc favorite tracky, co jako tam byly. Ok, to cením. Uh, pozdravujem ho určitě. Uh, dostal jsem se k němu, jak jsem se k němu dostal? Uh, kokos. Uh, myslím, že to bylo tak, že jako jsme o sebe, jako, asi jsem jim nějako veděl, protože jako přece člověk, člověk, když tvorí něco, tak jako ví o nějakých dalších lidech, kteří těž něco tvoria, aspoň mm. tak. A, a potom jsme se někde stretli, myslím, že u jednoho našeho kamaráta společného, a a my jsme se dali tak do Řeči, my jsme dali Brkov, vtedy bo a bylo a, a jako extrémně extrémne v pohodičke. No a potom jsme začali jako spolu nějak robit nějaké treky a vím, že vtedy prostě to bylo halu, že jsme prostě něco spravili a extrémně to k sebe sedelo, že prostě jediné, čo bylo to, že to bylo v iných jazykoch, ale že vždycky se myslím extrémně dobře robili treky. prostě, myslím si, že má dobrý hlas, prostě jako myslím si, že jako keby extrémně talentovaný, takže ty se myslím robili dobré treky a jediné, čo že Lidé v zahraničí tomu nerozumějí Tím mojím častěm, a snad vlastně aspoň tomu vibe. Hmm. Hele, uh, ty používáš ve svých trikách jako hodně autotune, hmm. ale mě to třeba vůbec nesere a naopak mi to přijde hrozně přirozený uh, v té tvý tvorbě. Uh, je spousta jako lidí, který, u kterých mě ten autotune jako sere a trháme to uši a nepřejdeme to jako přes uši vůbec u tebe mi to přijde naprosto přirozený a naopak jako mi přijde jako přidaná hodnota toho. Dělá to ten tu flow, ten feeling celý ten jako pocit. Kdyby to tam nebylo, tak to prostě není takový. ty osobně nebo víš o někom, u koho tě to sere třeba stejně jako já a měl by se na ten auto tím totálně vyserat? Napadá tě nějaký jméno? Kokozno, hmm. uh, já právě jsem taky, že já um, mě Autotune robí dobře na, moz na mozok. <laughs> Kdybych to tak povedal, fakt, já ja jsem jako extrémně Autotune. Dokonce tak jsem i rozmišlel, že nazvem svůj tape, že Autotune Lover, protože já ja fakt jako Return Speed Zero se to volá, to je, je, je maximálně mm -hmm. ten t pain robotický. Prostě, když to je dobře spravené, tak já to fakt jako extrémně má to baví. Mm -hmm. Extrémně se mi to páčí, Takže já si Autotune vítám úplně všade, Myslím si, že jedině, když to, čl to člověk může nějak... Uh, pokazit, tak... Abože, proč ti to možná trhá uši a možná, keď, mají zle nastavené nějaké settings, prostě, hmm, že, hmm. že ty barzy nemají um, to v správné tónině. Hmm, hmm. To A, bude nebo že ještě nepřišli na to úplně, jak má jak pracovat. Majú, no, no. A tebe někdo napadá, kdo to už používa blbě? Hej, asi jsem, asi jsem, asi nepočul, Vrám, já počám hodně těch lidí, kteří to mají správně. No. Hlavně <laughs> řekl, že poslouchá zahraničí, no, takže právě. že tak, <laughs> se <laughs> Takže jako právě, že iba skoro si většinou hovorím, že ty vole, to je zvuk, <laughs> že, že, to jsou borci, že jak to vůbec, jako, že to jak zně. Tak skoro skor jako keby, že má to takto, že, jako, že tak chcem znět, že si že ty vole, že to je fakt yes, top. A jako dlouho jsem jako nepočul. Jako je možné, že jsem někdy dávno, a to se nepamětám, že hmm. u koho, ale že jsem zachytil, že jsem si pál, že Braško, že máš tam zlíky asi, alebo takže jsem počul, že to není v té tóně, to za také, ale, ale to už bylo dávno, takže ani nevím, jako reálně, že já okay. to asi povedať. Okay, okay, okay. Díky. No, uh, rapper určitě musí být v dnešní době i influencer, musí být vědět. Hmm. Uh, je výhoda oproti to je velká výhoda. <laughs> uh, jak pracuješ třeba s, uh, se sockama? Pomáhá ti vůbec třeba to, že jsi byl youtuber, že jsi v tom jako začal tady v tom? Hmm. No, pracujem s ním. Myslím, myslím, si, že dneska, dokonce jsem počul, že dneska jako rap je třeba 70% jako ta persona, mm -hmm. 30% jako rep, že dnes je to extrémně důležité, protože ty lidi na sebe toho člověka. Tak teď vidíš na Slovensku, že teďka už se prostě neřešej jde repem, ale už se to řeší přes Insta Stories, takže tak. se na to něco bude. <laughs> no, <laughs> <laughs> tě, tě, jo, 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 pohodě. Uh, takže hej, takže myslím si, že ta, pre, ta, ta, že ta prezentace online je mega důležitá. Já zrovna postujem docela málo, uh, mm -hmm. protože to tak teraz mám. Možná to bude, v budoucnosti bude jinak zase. Mně um, to jako keby, čím mi to pomohlo, no já jsem jakože má veľa lidí, kteří mě sledovali té z na mém Instagrame, ale právě jak jsem začal dávat obsah proti ich záujmu jako keby, mm. alebo iní, tak jako oni to postupně jako sa u ty ľudia. Že já furt si naberám nových jako followerů z toho, čo robím teraz, ale vlastně jako keby odchádzajú ty ľudia, kteří prostě sledují jiné věci. Mm -hmm a mi ta skupina, která tebe sprešla na tu mou hudbu, alebo prostě ty noví. Takže já si myslím, že um, asi, asi v něčem hej, že tebe jako, mám tam už nějakou tu skupinu lidí nějakých skalných, kteří prostě jsou se so mnou dlouho, tímto pozdravujem. pozdravuji. Uh, ale jako keby jdeme, jako keby od znova jsem to celé začal. Tým to byl taký hard reset, bych řekl. OK. Hmm. Ale za mě to je jako krok správným směrem protože prostě proto musíš obětovat všechno, jako nejde to dělat na půlno. A ono to jako přinese svoje ovoce a myslím si, že už jako přináší. No. To jsem rád, to jsem rád. No ale vlastně, abych jsem tu otázku, tak myslím to si, že... My... <laughs> <laughs> to my... O tady nejsme. <laughs> myslím si, že je to, že to je důležité. No, jako, určitě lidé chcou sledovat jako toho repera, chcou sledovat i drama, chcou sledovat prostě beefy, chcou sledovat lifestyle, takže perfektně to robí například King, ten furt postuje. Hmm. A třeba když to někdo dělá pak jako na sílu, že nějaký beefy a takhle dělá vyloženě proto, aby strhnul na sebe pozornost, tak jaký máš zase názor tady na to? Hmm. To zrovna, teda jsem ho vzpomenul, tak vlastně budeme citovat z že jasně hovoru, že uh, jako že repery byli od, od vždy drzí, jako keby. Je, že taká halo, že vlastně v repe vždycky byli lidé drzí a vždycky se jako býfovali. Takže to asi k tomu patří. A myslím si, že tam je potom jako taká čo jsme hovoril, že ti lidé vnímají jako, tu personu, tu charizmu toho člověka, tí, ten jeho lifestyle a tak dále, že když jako někdo to jako robí nějakou na schválu a té mu to ani moc nejde, tak uh, myslím, že ty lidé to nějak velmi rychle odfiltrují. Mm -hmm. Ale když někdo to robí dobře a jde mu to, tak to lidé baště, že mají to radí. Takže asi tak, že prostě musí to i z toho člověka, musí v tom být jako přirozeně dobrý, alebo musí být prostě, jako nemůže si vymýšlet asi úplně jako na silu furt věci, ale když je v tom dobrý tebrz, tak asi říkám že OK. Tak to sleduje možná já, víš. <laughs> na to musí, musí mu to lidi prostě věřit. Jo, jo, musí to být určitě, musí to být, uh, musí to být uh, jako správné. A ono, to je na tom vlastně to nejtěžší, že jako kdyby, on se to nedá správně. To musí prostě ten pocit být taký legit. Hmm. No musí to jít z něj, prostě musíš to, jak, musí to jít z něj, musí to být cítit, že to je prostě ne, nedá, nedá, se přetvařovat a kecat prostě. to v tomhle se dá určitě věc. přetvařovat kecat, ale určitě jenom nějakou dobu, ty Přesně, no, přesně. Tak, tak. Pak prostě přijde na, uh, uh, jak to říká, lámaní chleba. Je to lámání chleba, hez. <laughs> pak přijde na lámaní chleba a v tomhle případě se to velmi rychle pozná, kdo je, kdo je jako real a kdo, kdo ne. Mo mohl, bys by ještě poprosit vodu? <laughs> Režie. <laughs> <laughs> Tak dejte odběr zvoneček, aby vám nic neuteklo a my jsme tady měli na vodu. Prosím vás, díky. Děkujem. Křišťálová pražská. Křišťálová pražská z, z Davids. <laughs> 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 Hele, zeptám se tě na jednu věc z tvýho tracku. Um, stíháš kupovat gumy? <laughs> uh, no, tak jako mám frajerku docela docel dlouho, ah, okay, takže, okay. takže už... Už to teda tak aktuálně to nerieším. Okay, okay. Tak já si asi nějaký další otázky tady rovnou. Ty máš vlastně i svůj brand oblečení, Saint. Mm. I jsem si všiml, že to máš přímo teď na sobě. Jo. Uh, jak vzniklo tohle? Vzniklo to tak, že vlastně uh, jsem bol zavřený, začala karanténa uh, a vlastně já jsem jako dostal těsně před tím takovou ideu, že já už som ako předtím to nejako testoval, že jsem jako skúšal si robiť nejaké a tak, ale chcel som to, že sice aby to bol merč, ale chcel jsem, aby to bol taký nejaký, jako, že, že jo, pekný merč se vás, aby to, aby to bol ľudia mohli jako kúpiť. Ja, taká obecná myšlienka. No a potom, keď začala karanténa, tak uh, som, sa mi podarilo, že dať dokopy web a nějakým spôsobom, že trvím na také dropy, které jsou otvorené na uh, týždeň, teraz väčšinou, to je začalo to 24 hodin, hodín, jsem to trošku predržoval. Um, takže na týden vždycky ten drop je otevřený mm -hmm. a potom jako je to jako rare, že už se to nevyrába, prostě už i ty, pro ty lidi, kteří to stihli a tak. Takže um, tedy jsem to spustil, předali se prvé věci, lidé to supportli, to mi dal ten impuls, že bylo wow, super, Ahoj, a tedy to, to točíme. A třeba takhle, když dáš ten drop, tak to funguje, tak, že týden je to otevřený, lidi si to můžou objednat, mm -hmm. pak se to zavře a ty to teprve začneš vyrábět a jako dělat. Je to jako pre hej, mm -hmm. yes. A jak děláš často ty dropy? No, to uh... by <laughs> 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 dobrá otázka. No, <laughs> jako Ideální plán je raz za měsíc, realita je tak většinou stíně raz za dva měsíce, uh -huh. raz za dva mesiace, no. a půl měsíce. Všet... Tak dobrý. No, ono se to původně ten tvůj merch jmenoval is. Přesně tak. To je toto, a <laughs> změnilo se to proč? Uh, změnilo se to proto, protože jako um, keby, že chcel jsem, aby to bylo trošku více prepojené s mojou osobou, že aby to uh, prostě bylo, že Saint, ako aby, vlastně já jsem si jako keby změnil to jméno na Saint Nadine, mm. takže chcel jsem to jako dát trošku do popředia a bylo to také pocitové, asi ne, nemalo to nějaký úplný, také pocitové, že prostě byla jsem si jes, ok, dám to Saint Vlastně potom vzniklo Saint von Saint, môj Instagram jako Saint by Saint po německy, Takže tak pocitoval. A když se, ještě se vrátím teda k tomu YouTube, mě to fascinuje totiž. Uh, prodával se předtím taky merch, když se když si byl, když YouTubeoval? No právě, právě že jsem, jsem jako keby na tím uvažoval, ale jako nikdy jsem ho moc nepredával, protože jsem se nedostal vlastně k tomu, co jsem chcel že já ja som vlastně už dávno mal docela tu myšlenku, že chcem to tak takto například nějaké limitování, tak, ale dostal jsem se iba k nějakým zdrojom, ako že mohl jsem to mať na nějaké obecné stránce, kde mali youtubery merch a bylo to jako mm. furt dostupné a tak. A nebylo to vůbec to, co jako, jsem od toho chtěl mm. a neměl jsem ty zdroje na to a ten know-how možná, že ako to jako urobiť, Takže o výsledku, jako myslím, že něco jsem tam vydal cez, jedných, takto cez jednu tu merčovú stránku, alebo jak už jsem to povedal. Ale potom jsem to ani přestal promovat, ani jsem to nějak úplně hmm. zahrabal, lebo nebylo to úplně to, co jsem chcel. Ale když jsem vlastně už konečně došel na to, že to jsem dokázal dělat tak, jako jsem si to představoval, tak tedy vlastně vznikl Saint A tedy jsem začal. Bolo to zrovna v karanténě. Takže bylo na to dost tedy. času. Ale ty teda podle toho, jako co slyším, a když vidím nějaký tvý výsledky. Takže nad věc má... Uh, že to bereš dost projektově že, a pocitově, že na tím fakt jako dost přemýšlíš a nejsi jako spokojený s nějakou jako mrtkou, ze kterou by 90% lidí jako uh, spokojených třeba bylo, a podstupuješ zároveň jako nějaký jak, riziko. A ty vole štěstí přeje odvážným, tak já jako držím palce ty vole v tomhle. Protože fakt uh, udělal si spoustu věcí, na kterých chceme koule, a který by spoustě lidem stačili k tomu, aby byli prostě spoko. Hmm. Jo? Takže jsi taky jako perfekcionalista a myslím si, že. Tak ono je spousta lidí, kteří jsou dva typy, jako, kteří si to všechno promyslejí a pak to začnou dělat a ty, kteří to rozjedou a dělají to za chodu. Co si spíš ty teda? No, tak ty já jsem tak raz tak, raz tak, ale, ale asi, asi, asi skôr, že čím dělají, se, do, toho, snažím dostat do toho prvého, že jako premyslit si to a potom to urobí. A, a, to je jako fakt dobré, protože člověk jako většinou potom to spustí fakt dobré ale je tam jeden háčík, je to tak, jak takový jak graf, že někdy už potom člověk je na tým sedí už moc dlouho a moc to chce mít perfektné, tak yeah. se to začne jako keby zbytočně, takže velá věci jsem robil tak keď som vymazal všetko, keď som, že som prostě najprv to urobil a potom mi došli späť tie konsekvenci z toho. Teraz to snažím trošku viacej premyslieť, ale zároveň jako keby myslím si, že dôležité jako v nejakom bode 90% tak už pať. Ideme na to prostě, prostě to pustit. Že človek by to mohl furt pilovat do dokonalosti, ale vlastně aj veľa ho naučí tá prax, keď se v tom ocitne. Tak, to, podle to podle mě máš zrepem, ne? Jo, jo, v podstate. Tie tracky, se dělají dlouho, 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 dlouho tak pak jako dojdeš k tomu, že ještě by to mohlo být lepší ve finále za dva roky si řekneš, kurva, to je starý, bo to už ani nebudu vydávat. Ne? A, ne? takhle, kdyby kdyby dělal, tak nevydáš nikdy v životě jako něco. Presně, no te teraz tak robím album zrovna, keď si to <rvět> povedal, že už jsem ho jako chcel vydat. A vlastně potom jsem si ještě ještě počkám a dělej dále budeme jako ještě nové tracky robiť mm -hmm. a nové a op, jako vyplatilo se to brutálně, protože mi tam naskakali aj jako jako ľudia, prostě na tam skvělé fity, má tam skvělé tracky a furt je vidno, že jako čím víc práce na tom albume je správených, tak tým je lepší. lepší. Ale zase určitě tam přijde nějaký bod, kdy už uh, musím to prostě hodit von. Přijde to pro, no. hmm, hmm. Takže snad jako tento rok už to snad půjde OK, tak uh, teďka trošku neplánovaně, ale když, to na kous, tak se dostaneme teda uh, k tomu, co chystáš. Prozradil si nám, že chystáš album. <laughs> uh, máš nějaký uh, máš nějaký odhad, kolik na tom budeš mít tracků? Bude to plnohodnotný album? Plnotuční. plnotučný? Uh, 16 tracků by se Takže sem rád. Bude. 16, 18, hmm. no. uh, a právě proto na tom furt robím, aby prostě hmm. jsem tam mal fakt těch 16-18 zabit nebo 4 tracky a už nebo 6 tracků, abo tak. A nevrátim, že to je zlé, ale prostě, že keď to prostě nazývám, že album, tak aby to prostě malo nějaký tracklist. A robím na tom s Dobrinom, z Skybox Studia, hmm. velký shoutout, je to velký pán, mega mi jako pomáhá v tom a jako robíme to, je to fakt jako, je tam vidno ten jeho touch prostě, že jak potom aranžujeme ty treky a tak, takže je to velký pán a robí uh, robí u něho veľa dobrých lidí, takže je fakt dobrý. OK. Uh, a <laughs> nějaký nám prozradíš třeba? Uh, budem, budem tam mať uh, například určitě četyho uh, Central Gangu, Shaku z Central Gangu. Vlastně teraz jsme nahráli aj s Forestom a Total na celá hit, takže i těchto dvou Sensei jedna 131 jedna manga, samozřejmě, Blaka, se je Blakoša mm. Všetkým tímto je zdravím, jakože jsem extrémně rád, že uh, mi tam dali nějaké slohy a, a sufréry. super, super. Uh... Máš nějaký jako koncept připravený, kdy by to mohlo jako jít ven, kdy se pustí nějaké věci z toho, nějaký klipy, jestli bude, budeš točit, kdo tě je bude točit, máš to nějak jako připravený, anebo jsi v té fázi, že prostě nahráváte, sbíráte materiál a jedete v studio? Um, jsem v fázi, že ještě stále jdeme studio hodně a zároveň rozmýšlám nad tím, že jak to uchopím. Mm -hmm. um, ten proces se furt Via právě, že jak se sa ty tracky, tak aj vlastně ten můj vizuál hodně toho sa vyvíjí. Určitě bych chcel natočit videoklip s Vojtou Pokorným, čo je vlastně ten kameraman, čo točí sensioví klipy a vlastně takto vlastně tak z, z gangu, takže určitě s ním bych chtěl ten mega šikovný tipek. jsem, um, že pokud by se mi to, aby zase moji ľudia teber už, už jsem dlouho nic nevydal, tak možná bych rád vydal ještě nějaký jako jeden videoklip te z v tomto pol roku a potom te z celý celý na zimu asi ideálně. No. O to se hovorí docela dělávko. to tady jsem ale snad už fakt na to zimu. Možná to bude trošku skôr, možno, ale tak nějak to hlave Musíš plánu. to vypustit klasické kluci, tam bílá vole, dají ty všechny mrtky, vole před Vánocem, nevíš, aby si to koupili. <laughs> aby, aby byl aspoň nějaký, nějaký preda. <laughs> <laughs> aby to dostali babičky pod stromeček. Cílovka. <laughs> <laughs> to rozhodně. Hele, v jednom treku máš, že už chceš jenom chain. Mm -hmm. Jak to vypadá? Zatím vedeme jenom nějaký korále. Zatím mám chain svůj, který jsem si vyrobil. Takže takže to. Tak je musíme to... počkat na ty Vánoce. Jo. <laughs> až dropneš až album. Já yeah byl mám, že chcem uh, diamanty na zuby. Yes, takže zatím jsem takto iba. Uh, ale určitě chcem. <laughs> Protože to je prostě vždycky, když mi vyskočí ten Insta, že tam jsou prostě ty chainy, to je sila Takže určitě hej. A teraz nosím jako svůj chain. Protože je to teda perlový chain sú to uh, je to ako keby môj merch takisto, vlastně vlastne okrem triček um, robíme šperky. Aha, takže je, okay. ako keby chainy tieto perlové a náramky a robíme džíny. Máme na sebe neviem, čo to bude vidět, no, ale bude veď. Tieto džíny vlastne čo mám na sebe. Tak vlastne to sme tiež spravili my. To sú bundy hmm. to jeans. Jako a to sú miesto na opasky. Například Jeannie jsou spravené spraveny čisto jako RAW riflevina jako taková pevná, ťažká a vlastně komplet z kusů látky urobené celé Jeannie. Okay. Takže nadizajnované, kompletně urobené NAMI. A, takže na tím musím svojčeň, no. A mám ho hrát a určitě ho výjmením za nějaký diamantový. <laughs> yes, yes. ty, ty, ty všechno, co, co se jako takhle džíny uh, i, i ten prostě celkově ten merch, všechno, co jako dropuješ, všechno to dropuješ teda? Všechno to ty... dropujem, ano, ano. A uh, ty to jenom vymýšlíš a pak to dáš někomu, kdo to vyrobí, nebo jako se podílíš i nějak na výrobě? Hmm. Uh, podílám se i na výrobe, ale… Um, Abo takto, podílám se na výrobe a robíme to v uh -huh. uh, jako mám designerku. Tím tu pozdravujem, shout out, jo, je to moja priateľka je zároveň, ale ako ona je fakt šikovná. Vlastne všetky veci, ktoré máme aj nejaké vzory, alebo tak všetko kreslí. Jo, že, uh, prostě to nakreslí, je to naše, ako keby. Takže uh, máme to prostě takto a potom napríklad tie džíny som nešil úplne ja, šila mi to švadlená, ale prostě vymýšlám, vymýšlám tu Myslím, aké produkty chceme robiť, ako by to mám nějaké finálné slovo, ako by to malo vyzerať, kdy to je ready, kedy to ještě není ready, co tam ještě s tím niečo něčeho, kedy a tak dále. Potom řeším tu celou jako operaci toho, aby se to vyrobilo, aby se to poslalo, aby bylo web všechny věci operativu. Takže podílám se na tom, aj na té kreativné časti a podílám se hlavně na té, aj hlavně na té operatívnej časti. Bude nějaký pravedelný uh, merch, který bude dostupný? <coughs> ano. <laughs> Ty odpůvod, teraz asi, je velká krásná odpověď. Děkuji. Co bychom mohli teda zase, že byla nějaká taká permanentná kolekce, kterou by mm -hmm. si mohli lidé prostě jako počas roka teprve skupit? Je to zatím ve fázi jenom. Je to, vo, je to ve fázi, že nám to nechce prásknout. Je, to ve fázi velmi dobré, myslím, že by to mohlo být Reddit v dubnu. Hmm. Aha. OK, takže za měsíc. Tak. Možná měsíc a půl. Nechal vás tam trochu rezervu. Okay, okay to, tu jsem okay. bohužel rád, taky by to šlo Fajn, bon, fajn, takže sledujte, kupujte, podporujte, a tě na Žádá, Tak. Hele, uh, chtěl bych se tě zeptat, uh, bavíme se o tom, jako co děláš všechno, přijdeme, že toho děláš poměrně jako dost. A mě by zajímalo, čím se jako uh, aktuálně živíš a jak vlastně probíhá tvůj běžný den protože je mi jasný, že bude úplně jiný, i když se mi řekl, že stále jako se neživíš hudbou, ale že děláš Jasne. nějakou další práci. Tak jak vypadá tvůj den, kdy zrovna nezavlíš tady u nás jako ve <laughs> tak uh, snažím, se, snažím se jako plánovat ty dny, takže většinou ráno vstanem a vím, co mám ten, ten den jako tebe zná. Stávám docela skoro. To je, ještě jak si kolik? Nebo, to je tak sedím, Okay. Jo, nemůžem si ještě úplně dovolit. Uh, No, i když jsem takový typ člověka, že úplně... Jo, <laughs> jo, to jo asi. by to? Jako tak vnitřně určitě, ale prostě vím, že musím jako makat. Hmm. Uh, no a teraz má živí dost, jako je to fotení, to je taká super aktivita, že vlastně šádat uh, shopu často, často mě volají, často jim fotím věci na shop. Takže to si velmi vážím, velmi podporuji hmm. halu, že vlastně prostě sami vždycky jako jsem mal rád vůčopa. Oni teďka zavřeli ne? To bohužel nevím. Teraz si úplně nevím. A je to nějaká novinka. Ale když jsem byl naposledy v Bratislavě, co sice byl na Věnoce, tak co mi šel okolo a bol tam obchod. A zavřeli Ale já si myslím, že mám jako tam dělal. A teďka dál, že se po pěti letech nebo po se jako louče a to. Myslím, že je dobře. No Má na to svoje důvody asi. Určitě, takže, takže tak, takže potom makám a potom se snažím uh, mať na hudbu, takže prostě mám nějaké, vyslovně vím, že dneska prostě jdem nahrávat a budu nahrávat a budu se snažit něco jako seba vydať. Uh, alebo teprve si dohodním session na ten čas u Dobrina, že bráško půjdem mixovat. Alebo si dohodním session u chalanov, teprve z nebo tak a i když to je většinou, že oni, oni mě radí v noci, takže to je většinou, že my, když nahráme tam, tak nahráme v noci, celou noc a potom já jsem úplně sedm ráno dead, já jsem úplně dead, lebo já prostě jako potřebuji... A kvůli se do tří. Ale jsou čile. <laughs> takže. Takže, takže, takže tak, ale zase na druhé straně, jako kdyby vyšlo nám stopar, fakt super věcí, čiže čumím, že to by se možná cestě ani nenahrali, takže hmm. top. A ty takhle jak uh, fotíš, jsem viděl pro Zalando, že se něco dělal, hmm. Uh, tak k tomu se dostáváš přes nějaký castingy nebo jsi v nějaký castingové agentuře? Uh, se k tomu přes agenturu. Volají uh, Click Models, to tu jako lokální pražská agentura uh, velmi fajn. A uh, vlastně je to taká haluz, jak jsem se k tomu dostal. Já ja jsem si šel koupit foťák uh, jako na film. Mám ho jinak i tu za sebou, jako často cvakám teraz. <hým> A no, jsem našel na bazare, že prostě já jsem chcel nějaký fakt jako low cost, prostě pár stovek, mm. nějaký foťák, jsem to chcel vyskúšať. Mm. No a tak jsem, našel jsem tam tento foťák a nějakou jsem si našel na YouTube, že je docela OK, nebo že asi v pohodě, že mi stačí, tak jsem tam zavolal, typek, že jasně, dojde si preňho No a došel jsem mm. tam a čo, prostě frajer mal No máš, že milión na foť... nerovím si <laughs> prdého, fakt, tisíce foťákov v takých bedniach, proste takýchto analogových starých. A on že, ježiš, ja teraz, Braško, nevím, kde mám ten tvoj, tak počkej. Začal <laughs> to tam, ja tam vyberať proste a takto a nakonec ten môj myslím ani nenašel, dal mi nějaký druhý, nějaký lepší ještě, takže za to mu ďakujem. A, on úplne na konci, že Hej, kokos, nechcel by si fotit? <laughs> že, ja, bože, si jsi nějaká agentura? Ja, že Neměl na sobě ne... ale u toho, když to né, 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 Ne, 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 nebo <laughs> vyzerá úplně dobré, jako úplně normálně, ale prostě byla taká halu, že mal strašně byla No a on, že či jsem nějaká agenture, já ja, že nejsem žádný, a on, že či by jsem nechcel fotit, že, že nezaručuje, že z toho něco bude, ale že však proč ne? Že ho od ní posledně ho preselím pre jako Gucci, pre Louis Vuitton, jako fakt jako, okay. jako věci. A takže já, ja, jasné. <laughs> tak, tak to, z toho, že jsem si šel koupit foťák, jsem nakonec skončil okay. zaregistrovaný jako vlastne u nich. A je to úplně super. Přesně presne ako si povedal, oni vlastne majú kontakty na ty na značky, na tie, oni vedia o tých, o tých mm -hmm. o tých veciach, takže oni ťa tam jako priamo posielajú a vlastne potom ten klient si ťa vyberie, treba, keď musíš do toho konceptu, že keď hľadajú, treba z nejakých Uh, starších lidí, tak sice uh, jdou na casting, a tebers, nič. ale to Ale když hledají například nějakých mladých lidí, přejišť nějakých to zahraniční uh, zahraničně vyzerajících lidí a tak dále, tak, tak uh, si jim to vyberu. No na volební kampaň volé SPD to asi nebude úplně. <laughs> Jedině jako nějakého tam, že má tam oné. Jo, ho <laughs> No, <laughs> že by jsem tam byl na, na někdy. někde. <laughs> Ty vole, OK. Co bys asi ani nechcel ako s politikou. Vole, <laughs> snažím se být za apolitický. Čím dělej, tým víc, nejsem ani s tím moc spokojný a ani se okay. k tomu jako nechcem okay. samozřejmě na jednu stranu jako okay. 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 to naprosto rozumím. Ještě teda k tým módě pro repera asi i podle tebe si myslím, že je to důležitá už součást teď. Ty to asi tak vnímáš. Bereš i nějak, že, že to tady třeba v Česku nějak zaostává oproti světu? Nebo na Slovensku taky? Určitě tak berem. Myslím si, že jako fakt, jako fashion a rap je hodně prepojená věc. Prostě repery jsou ikony nějakým způsobem. Mm. a um, Takže myslím si, že to fakt jako spolu souvisí. Myslím si, že v Česku to docela zaostává, když tak povím, že prostě uh, je tu pár lidí, kteří to hrotí a ty jako jdou dobře. A potom je tu skupina nějakých fanoušiků, kteří to nasledují a ty jdou těž dobře ale potom je tu obrovská skupina lidí, kterým to úplně ukradnutých a to se docela čudujem. A myslím, že to je možná iba jako dojde, že možná tým, jak ještě, jsou tu nějaké další žánry, které jsou ještě v tom Česku jako keby vyšší, jako re... možná už, už je to možná asi číslo jedna. To jsem trošku odbočil. Každopádně, všimli šiml, jsme si, alebo respektíve nějak tak, že na Slovensku většinou, keď ideme teď z Bratislavy, tak tam ty mladí viacej, jako více kombinují, mají různé šatky, mají různé tašky, mají různé jako, farby, uh, mají různé baggy, mají toto a že snaží se jakože tak prostě jít tu wave. Mm. A v Česku mi přijde, že kopukrát ty mladí lidé to tak safe, to znamená, že nějaké černé gate, černé boty, nějakou černou bundu, vansk, trebár si že si dajú, a, mm. a že jako keby vidím, že trošku méně jako experimentují, možno s tím jako na tom Slovensku. Takže to je takový můj pocit a ale myslím, že se to čím dělají, tím více jako keby dostává, že jak jsou tu prostě ty lidé na tom vrchole, prostě na Slovensku je to asi teraz jako i ten separ, prostě tak ten jde hodně hard, tu je to asi Izo za milion plus, ty jdou těž hard, jako se týká tohto, takže um, myslím si, že se to čím dělají, tím více dostává se no. A jakože všímám si, že už lidé jako minimálně ta skupina, kterou to zaujíma, tak ty jdou dobré, no. Tak ono, ta fashion vždycky mi přišla, že byla jako spojená dost Uh, s uh, hudebním stylem a teď jak se ten rap dostává, nebo už je podle mě v totálně mainstreamu, tak asi se to bude i tady to měnit taky. Já jsem si všiml, že se vrací baggy jeans, no, takže přemýšlím, že se zajedu k mámě, vytáhnu nějaký ze sklepa ty vole. <laughs> můžeš, můžeš potom ode mě nějaký. Okay. Až, až to teda vydáš za měsíc jo, a půl jo. možná, tak. Yes. Tam nějaký, nějaký pošlu, doufám, že mi dáš nějaký slovoj kupon to. Uvidíme, co se s tím daruje. Okay, je mi jasný, že nedáš ty vole. ne, dám, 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 vymyslíme. Okay. OK, tak já ti za to pošlu tuhle tu otázku. Jak je tvůj vztah k drogám nebo chlastu? Jste kamarádi, nebo na to není čas? Uh, jsme kamarádi. <laughs> um, snažím se, tak to, úplně jinak si může dovolit člověk uh, jako jíst party, když to tak zřejmě, keď nemusí vstávat. Mm. to znamená, že keď nemusíš vstávat, keď nemáš žiadne povinnosti, keď uh, si hviezda, keď tak poviem, tak prostě môžeš ako hard. Keď vieš, že musíš ráno byť ready a že budeš mať stretnutie s desiatimi lidmi, kteří jsou extrémně ready hey, a tak, uh, <laughs> ako fokus a ty tam dojdeš ešte ako so pizzou, tak jako není to moc dobré. Takže môj lifestyle aktuálny, alebo to, že ako musím byť fresh, tak uh, asi som obmedzil veľa vecí, že tvrz jako už nechal tam každý deň v týždni, alebo tak, ale, ale keď, je, keď je koncert, keď je akcia, keď prostě je víkend a to kdele, tak ďalej, uh, tak... Pereš do plných. Uh, jo. OK, OK. <laughs> Za <se stýdne>. <laughs> to se stýdeť nemusíš, ty vole, ty ne? Tak je to, je to, je to ako... Patrí to, to určite, myslím, že patrí to k životu, že jako nejaká sranda, patrí to určitě k rapu. Hmm. A třeba krávu kterou už se tady i dokonce ty zmínil uh -huh. tak uh, zkoušel se na tom nějak pracovat na hudbě třeba uh -huh. uh, určitě já jsem teda jako išel uh, jako já jsem mluvil bomby. <laughs> vlastně. Co to znamená? <laughs> ty vole, Bratislava jde bongy. <laughs> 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 vodné. <laughs> spos, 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 až prostě. Šila na sedím za jako <laughs> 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 bomby fakt okay. jako od rána do školy som nastřednul. prostě jako v bombě, jako my jsme hulili vždycky hodně. A například teraz nehulím, paradoxně. Mm. Uh, přestal jsem som hulit, že asi dva roky som nehulil. A nehulil som, prestal som hulit, kvůli tomu, alebo som prostě spoznal, že musím být extrémně focused a musím prostě keby jako na sebe prísný, aby som dokázal ako dosahovať výsledky a spozoroval jsem, že keď jsem trochu prestal huliť, tak jsem jako keby ľahšie sa sami robilo to, čo jsem chcel, aby jsem robil. Myslím, mm. to, aby som jako skor tak plával. Jo. Uh -huh. <laughs> takže, takže tak, ale myslím si, že jako keby weed extrémně dobré mi to, na tom jsem začal robiť tracky v podstatě, tak jakože v podstatě začal jsem úplně jinak rozmýšlet nějakými věcami a takže myslím, že mi to extrémně veľa dalo. A Možná jsem potom došel do nějakého bodu, kdy mi už to až tak byla nedávalo ani, že už to už jsem fakt byl tak v tom že už hmm. prostě jsem se jako cítil fajn a už jsem tak udržoval prostě ten jako Ládinku. stay high, jak hey. se hovoří. hovorí. Um, takže jako keby teraz mi vyhovuje chvilku, že teď například nehulím a, a teraz mi to vyhovuje. No a možná někdy budu si asi budem, nevím, budem, asi, asi, někdy se k tomu určitě vrátit. <laughs> Musíš se to dát do kalendáře. No. <laughs> Na rok 2023. <laughs> OK. Uh, hele, pojď mi říct a našem divákům taky. Uh, to nás vždycky hrozně zajímá. Co teďka jedeš aktuálně na Spotify, co máš třeba ve sluchátkách? No nemyslím, teďka, teďka tam slyšíš mě, že jo, nic moc, ale myslím, uh, normálně, co teďka jedeš aktuálně? Nějaký třeba dvě desky, co vyšly, co, co si teďka jedeš nejvíc? Extrémně uh, idem... Idem, že když nějaký no, můj artist vydá nějaký nový tape, a já nevím, Lil DJ Poloji, a hoci kdo z těchto lidí, jako čo veľa ľudí skončí aj například v rap kaviare alebo potom mnozné mm -hmm. sesery, mm -hmm. jo, taký ty second, yes. tak vždycky si pustím ten tape, prostě nasajím tu novou mm -hmm. vlnu, že jak jdu. A potom aj veľa, teraz teď posledné poslední době se teď vracím dozadu k nějakým tape, že prostě jako keby ještě tak zpětně objevím, nebo respektive více hlbšie jdem do těch tapeů. Aktuálně tomto možno měsíčci týdním a jakože se jsem tak přepadl extrémně mě baví kombo Quavo a Aha. a Travis prostě, protože prostě úplně to baví, baví ma jejich zvuk, baví ma jejich štýl, baví ma jak jdou, prostě, když to počuám, tak se cítím, jako bych som mal Lambo, když počul, když ty treky, tak se cítím, jako by som že mal všetky peniaze sveta. <laughs> Takže extrémně baví ten co mi to dává, jak se s tím hrajú, jak idú prostě ty linky, všetko takže to teraz jako hodně například jsem si tak zpětně vlastně, že už jsem to počul velakrát, ale ještě zase, jsem zjišel úplně týden, poslední například ten Hancho, Hancho Jack a Jake Hancho, s ním mali společný tape a povedal jsem si, wow, to je super. takže jako keby teraz těchto dvou jako mám to úplně v merku a potom idem hodně furt těch nových, jako, jako Polo, Lil TJ a tak to, na to celá plná, ty mám těž mega. Ok, dík, já poslechnu, že to, toho trebe se to jsem ještě neslyšel. Vůbec? Kváli, ještě A už je docela mainstream, bych jsem povedal, jako. Mm. Five teraz dostal docela velký shoutout od a moje DJ je extrémný fanušik Five Koukal jsem a... na Netflixu, tývoj, na ten dokument? Vokálně je to. vím, že to, vím, že, že to teraz ty nové mm. části, ještě jsem to neviděl, ale určitě to pustím. Jako mm. viděl jsem na Netflixu jinak všechny dokumenty o hip co tam existují <laughs> snad jako úplně a a Jordanovi samozřejmě o Číka, Je, bo, tak, viděl jsem jako všechno, takže stopercentně no. se dostaneme k tomu kanému. Já no. to mám furt rozkoukanou tu Evolution a ještě jsem to furt nedal. Ale... No, ono to má trochu dílů, no. Jako to. No, Právě, to, jsem, to, jo. to jsem, to, jsem, to jsem už jako zbaštil, no. <laughs> no tak uh, vrhneme se na ty tracky. A pak dáme ještě nějaké otázky. Můžeme asi, můžeme si. Kolik tam máme, Máro? <coughs> hm, jo, dáme tracky. OK, Ready? O, jo, jasně, určitě. Uh, uh, OK. Dělej uh, úvod. Bude to z nového Alba teda? Jo, jo, jo. Mm -hmm. Tak ty si nám slíbil, že nám tady z nového Alba dáš nějaký tracky live, mm -hmm. takže jdem na to živě od stolu, rozumné rozhovory. Saint Edin. Yes, 4 hodiny ráno a zvoní fólia Nechápe, že odkedy jsem kurva cold, jo Mestom prechádzam sa, cítím se jak gold, ja Chýba je můj hlas, tak počúva můj flow, ja. 4 hodiny ráno a zvoní fólia Nechápe, že odkedy jsem kurva cold, ja Mestom prechádzam sa, cítím se jak outia. Iba je môj hlas tak na mne všetky farby duhy 35 a na ok flash Nemám a já zuby na krk Super nový, chain na begu monogram Lui nechápe že trčím v do mezone tu až nuly Všetky farby duhy keď na mě namieríš flashlight Bugs bunny lola chcem bad bitch čo je ice style Bitch hladová ja guys Bitch hladová ja guys Bitch hladová

Většinu to nebude, to je vražda Mladý host, dělám jenom grab, grab Štílý telefon, mám furt aj, aj Ten je noc, pořád jenom fucked up Ten je noc, pořád jenom fucked up 4 hodiny ráno a zvoní fónia Nechápe, že odkedy jsem kurva kouňa Mestem prechádzám sa, cítím se jak goutňa Chyba je můj hlas, tak počuva můj flow, ja 4 hodiny ráno a zvoní fónia Nechápe, že odkedy som kurva kouňa Dnes tom prechádzam sa, cítim sa jak doutňa Chýba je môj hlas Moje vrecka plné ladu, ona hituje môj diem, My sme trochu jiní, zmrdí, 20 tisíc moje brýle Počko, to som predtým nemal, dneska si to kúpim more Preto som ja stále v Chile, preto idem stále up Nový deň tak robím guap, aj tak já ja nemám čo stratiť Preto dávno nemám strach, moji smrti hrajú v týme Spolu sa delia o proto preto vždy keď niečo príde Viem dobre, že kdo je brat 4 hodiny ráno a zvoní fón, Nechápu, že odkedy som kurva kol, ja prechádzam sa, cítim sa jak ja. Chýba je môj hlas, tak počúva můj flow, ja. 4 hodiny ráno a zvoní fón, Niechapie, że od kiedy jestem kurwa kobia, neston przechadzam się, czuję się jak kobia, chyba je mój włas, tak pocuchuj mój flowia, 4 godziny rano i zło mi że od kiedy jestem kurwa kobia, neston przechadzam się, czuję się jak kobia, chyba je mój włas, tak pocuchuj mój flowia. <zysy> <zysy> Shout od rozumné rozhovory. Saint <laughs> Saint same, same in the building. Meškaný hovor. Já, já, já. hovor pred frontline Ohe na stage Pusy na facetime Hotely 5 hviezd Raj nejaký kaviár Nepoznám stop Meškaný hovor v tom ako dripujem Furt nové handry a furt nové topy Nepočúvaj, če máš robiť od zmrda, čo má za zajebané boty Je čas roztačať ty rozhodne není čas na to sa krotiť Zmrdova byť ze mnou došla na akci Všetku zimu na môj krk a ja střílám jako glak pokud zmrdí nebudu mať, daj neplánuji neplánujem spať Brillanty na moje zuby, lebo kom to ide up Hatery sú broke, moja bitch aj chainy white Skin je black, yeah. Metré zo so mňa mám šatňa Píšu mi jak komi sypě na to skav. Preto máme stále hlad Mladí zmrdí majú talent Dobře věže že je to tak Skin je black, já.

pepe na mojich brýlach, som stále kulina, keby som Gandhi Plak je Uber, tisíce ja miňam na handry Smrt trochu ukudnil režim, už nesypem tak často moli do fanty Po každé čo mám uvidíš, som nový, a keby som došel vek z prázdni za to jako a píšem to na cestě busem jak 8 mile Na spali nechápu culture, nevedia prečo ja na krku chain mám Cítim sa G ako polo, na hlave twisty a idem jak take Otáčam Otačam shit ako a varím to stále, ja nepoznám Tejzo Všetku zimu na můj krk a já střílám jako klak Pokud to zhrdí, nebudu má daj moc neplánujem spať na moje zuby, lebo kom to ide up Hejtery su broke, moja bíča aj Chainy White S kým je black? Já yeah? Metre zo so mňa mají šak, ja. Yeah? Yeah. Yeah. Že, že mám ho Píšu mi aj tak Jedem. tak, já se tě zeptám na další otázku. A se bys to úplně nečekal. Okay. Uh, posloucháš Ortel? Uh, vůbec neposlouchám hortel. Jak hovoří Nechápu. <laughs> Fuck off ok. Tak můžeme dát nějakou další rozumnou? Uh, yes. Uh, konečně rozumnou. Uh, ty jsi někdy říkal, že je tvůj sen udělat hudební festival. Uh -huh. uh, Hejbe se to nějak, nebo uh, plánuješ to pořád, furt to chceš udělat? Zatěl tento sen se den nepracuje, <laughs> ale uh, chystáme vlastně, čo mám kolabo, uh, oblečenia z uh, Don't Cry, slovenská značka, tak jisto lokálna, tak uh, vlastně ten zakladatel mojho my dobrý a chystáme určitě nějaký pop-up. Že bychom to rádi přeměšali s nějakým DJ setem a takto, takže možná taky stage one, že vyskúšam si, jak je to zorganizovat, najprve takovou malou věc a možná někdy v budoucnosti. Asi teda úplně to není můj primární cíl, ale mohlo by to být zajímavé to vás do budoucna. A navštěvuješ třeba nějaký festiáky, chodíš na něco? Tak ono jich teďka moc není. Když se dalo teda. Teraz jsem, přesně nebylo, lebo všechno zrušené. Ale byl jsem před tým roky uh, na vůhách, se to volá. To je uh, Holandsku to bylo a tam jako jsem viděl jako všetkých, tam o Red, Rich the Kid, uh, samozřejmě Ray Shremur, the Lil Pump, Mingos tam byli, Travis Scott jako fakt okay. to jsem tak šilo. To je jak taký evropský, uh, jak so, Rolling Loud. Rolling Loud je taky americký americký tento ekosystém tam hibopový artisti, mm. artisti, že tam Lil Baby, Ali a Lil Uzi Vert a všetci títo ľudia, Tak vlastně to je taká evropská verzia, že tam pozývají právě těch ľudí. A já si pamätám že když jsem tam bol 2017, tak uh, som tam bol na Juice Worldovi. Mm, okay. A tedy to byl vlastně fakt těsně, že jemu vyšel ten track Lucy Dreams, čo tak jako byl taky virální a bola tam taká hrstka tých ľudí, ktorí to poznali a sme tom extrémně išli. Mm. A Juice World takže jeden z mojich obľúbených artistí jež tak takže tam jsem napríklad šancu vidět, takže dobrý festival, super. Takže tam jsem tam, som, tam som byl, um, a kdyby jsem išel do Buca, tak asi bych jsem šel znova. ještě no, uh, mi chybí nějakých pár mien, které jsem neviděl, tak to jsem si pozrel. Jaký to jsou Ja, pozrel bych jsem si Uzi Verta, To jsem si fakt mega pozrel. A to ještě možná stihneš. Jako... No, jakože před <laughs> snad, že... <laughs> uh, a potom například Lil Tj a Polo by bych si pozrel. a pozdravil jsem si i nějakých OG's jako kůdně, Jej, že prostě nějaký jako... A neviděl jsem například i Take -off a jsem ještě nikdy neviděl, mm -hmm. The Barz, Migos, hej, alebo Offseta a tak, takže ještě je tam kopu méně, co bych si pozdravil. Tak ti přeju, ať to si hnáš. Než... Jo, snad budou všichni v pohodě a hmm. snad se otvore festiaky. Hmm. fest jaký. Hele, uh, máš nějaký uh, oblíbený beatmakery? Uh -huh. tady u nás v Čechách, anebo na Slovensku, se kterým má bez do budoucna chtěl spolupracovat. No, ty, jako že Kyle Junior je jako fraje velký, uh -huh. a takže tak takisto Day 6, těž jako vlastně Češi jsou to, myslím, oby dva, já doufám, že jim nekrudím a mají být jako v Ne, že jako v Americe, mají být v Americe. Americe. Jo, že vlastně na jejich být jako nahrával Lil Baby. Uh -huh. a prostě jako že... fakt jako šile, yeah. úplná šílenost mého manažerov, myslím, a ti to jako, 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 fakt jsou tam a, a žijou v Prahe prostě, ho. Mm. takže jako takže velký shoutout a je tu kopu určitě dalších jako milion dobrých mm. producentů a, a ty mladý ma zrovna napadají, že, mi napadli, že vím, že jsou to fréry, takže určitě od nich by som a potom mám, musím dať určitě uh, Kylovi, volá se těž Kylo, Kylo Beats, to, ani to je Kyle Junior, ale, si milí, ale Kylo, mladý Slovák, a nevím, kolik má rokov, myslím, že možná 17, 18 mm. a jako, robí, jako fire beaty. Vlastně, co jsem nahrával, i ten druhý track, tak robil on a má, na mém tape má kopu beatů a on vždycky pošle. je ja jeho čo, produkce přímo. Jo, jo vždycky mi něco pošle opaq, okay. opaq, jsi, chlapče, ty si dělal Empire Beats, tak jistě musím vzpomenout, takisto mm. tak mám od něho, uh, i jsem má kopu od něho a já ja mám tak jistě na tape. A tež ten, ten, je jako, jako frajer. Je tu velá dobrých jako producentů, um, asi má opět nenapadne, ale těchto by jsem tak vyzdvihol. Tak jo, tak jo. Tak jo, to vážně to popiče. No. Poslechneš se ty třeba vůbec někdy nějaký jiný žánr než rap, nebo seš prostě fakt jenom v Já tom bych rapu? tě typoval na country. <laughs> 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 uh, kokos. V poslední době asi nic jiné jako v mojich, mojich hmm. sluchatkách vůbec. Je, vůbec ní, asi vůbec nikdy nič. 100% fokus. Tak, tak, tak. No. Hele, uh, mě baví, uh, jak tvoje klipy, který máš jako na tubě, tak i vizuály, který máš k singlům hozený. Uh, máš nějaký jako blížší tým, se kterým to děláš a popřípadně jako kolik lidí se motá kolem jako tvojí tvorby, kolik lidí ti to dělá, protože jako mě to baví strašně. Uh, Děkujeme. Prosím. Uh... Vždycky sa to, vždy mení. Na některých vizuáloch robilo více lidí, uh, Na některých vizuáloch uh, som robil, dámy tomu, sám. Na některých vizuáloch to byla moja frajerka, která mi aj dizajnuje věci, veci, takže ona mi ako niečo napríklad urobila. má okay. například uh, napríklad plem Flame. Tak to má, to má taký vizuál, že je to jako animovaně nakreslené celé. Uh -huh. Tak to nakreslá na tabletě, To je prostě že oh, okay. Family business. Family business. Celá... Ona je šikovná, no, takže jakože fakt jako je, musím tu dať <laughs> a Ale jako na ďalší, jako v vecích nejaké 3D animácie tak mi robil vlastně například na Instagramě Lildis. Um, mota sa okolo toho viacerí ľudí. Vždycky v nejakom období to je někdo jiný, mm. ale ako snažím se spolupracovat s šikovnými jako artistami, umelcami, ktorí vedia z každý niečo iné. Niekto je mega dobrý právě v tom kreslení, někdo vie 3Dčko a, a tak, takže um, snažím sa s tom takto. Většinou ten nápad, teprve na to položím já, že takto by som to chcel mm -hmm. a oni potom do toho to svoje a Čo, a jak to probíhá? Ty oslovuješ ještě lidi, anebo oni ti píšou na Insta, že jako čau, hele, ty hele, chtěl bych se ujebat tady na tom treku, nech mě něco udělat. Teraz je to asi tak, že jsme kamoši, že jako, většinou siahám pod, pod těch nějakých lidí, kterých jako osobně poznám Trebars a vím, že také to něco robí. Už jsem asi dlouho nikomu petek nepísal na Insta, že čau, urob mi toto, čo, ale abo ani, keď, ani mě asi někdo, skoro z těch lidí, kterých poznám. Okay. Okay. Hele, uh... Máš nějaký, máš nějaký jako vzor nějaký jméno. Kým bys jako chtěl být, nebo kam bys to jako chtěl dotáhnout? <tějí> jako jedno ty vole, já, třeba, třeba nevím, ty vole, ty jako ruky, ty vole, jako za, za dva roky. Ty no, to je to je co si to je velký pán. <tějí> eh velký pán a tak Ko kolajduje mezi asi a Quavom. Mm -hmm. To je mm -hmm. prostě ten týpek, jako to je <laughs> velmi Velmi ladový týpek. Takže jako Nevím, že, jako, že, jako oni úplně, ale jako keby minimálně tím, jak se prezentují, jak, jak, vys aj, aj mm -hmm. a i hudba celkovou má extrémně inspirují, že si uvědom, že ty to jsou frajery, vždycky, když si to pozrám. OK, díky. A teďka další vážná otázka, kterou dá Jirka. Já tady už mám teda jen, tam dám vážnou, OK. Ne, to se nemyslím. Vážný otázka. Um, my jsme se tady už bavili, že se taky koukáš někdy na nějaký seroše, filmy a takhle. A zahraj si třeba i někdy něco. Že bys se měl išel do nějakého seriálu? Uh, Abo filmu? To, je, to, počkej, zahraj si zahrajem hru. Takhle, přesně tak. Sorry. Ale, to, ale tam to můžeme dát hned potom. Uh, okay. uh, no já jsem jakože hodně, uh, velmi jsem hrál. Volá Kedy CS. Je to jo. <laughs> Jedna okay, okay. ja mm. jo. Ale ještě i předtím, ještě předtím. Skoro asi jsem nejprve, já jsem byl gamer. Já jsem koukal, že máš i, že směl měl i Twitch kanál. Ano, tak to vlastně, tak jsem úplně začal, jako kdyby něco uh, tvoriť, že jsem vlastně streamoval na Twitchi na Twitch. hm, hm. Uh, a ještě předtím, než začal Twitch, tak to bylo tak, že Onet TV se to volalo, to už málo kdo možná teraz ví, tak já ja jsem ještě na tom je streamoval a pamiętam si, že to zrušili v jeden, zrazu to zrušili a přišel Twitch a vtedy všichni přišli na Twitch a Twitch je dneska, kde je a vtedy aha, ten aha. Twitch byl taký úplně nová věc. to úplně jinak, jako to vyzerá dnes, jakože uh, tak platforma vyšla těž obrovský kus. No a já jsem hrál i -ko jsem hrál 1.6, jsem hrál CS 1.6, mm -hmm. potom i LOLko jsem hrál dlouhou dobu, ale Counter-Strike 1.6 to byla asi taková srdcovka, no to jsem. Zobral počítač do kufra, mm -hmm. šel jsem na lanku do Hradce Králové. Zdravíme Hrade. <laughs> a te teď se ještě něco dáš nebo ne? Víš čo, když začala karanténa, tak jsem, začal uh, zase začal hrát CS, přesně jsem dostal taky, Já ja jsem se do toho extrémně ponoril zase. Víš, že najprv dám jednu hru, dám, potom jsem začal zase si písať s lidmi, na čem mám na Steam ještě -e starých, potom jsme začali na Discordě volat a zrazu jsem... A a Celý den jsem byl fakt šíleno, úplně ma to pohotilo zase na týždeň, dva, na no, jsem si povedal, že musím jako prestať, že, sedm <laughs> zkusky. <laughs> no, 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 tak tam šlo, šlo skoro to, že kdyby keby, se keby, tomu člověk, ako... že keby se tomu chcem venovať, věnovat, že se vidím v nějakém sportu nebo něčeho tak jako myslím si, že to není ztratený čas, jo. ale pokud jako keby, úplně tam nejdou ty moje kroky, tak uh, nemůžeme si teraz úplně dovolit jako drtiť vysloveně. A já jako jsem velmi lehko no, tomu nachylný, že <laughs> bych <laughs> jsem se tím zavřel. To si myslím, že máme tady všichni společně a je potřeba si některé věci tak. občas zakázat. Um, hele, uh, <laughs> teďka přijde zásadní otázka. A jaký tři věci by se vzal s sebou na pustý ostrov? Pokud na jsem teda rozmyšlel, <laughs> že jsem úplně rozmyšlel, že co bych si vlastně zobral, kebyže někam, že se že musím rychle zbalit, a ono, kebyže je požár, že co bych si vlastně zobral. Zobral bych si tenisky asi. Je to baby. <laughs> OK. <laughs> uh, určitě tenisky bych si určitě zobral. <laughs> zobral bych si asi komp a studio. To by bych se tak asi zbalil. No, oblečeně, komp a studio. Nic jiné asi úplně. Hmm. tak ty bys taky nepřežil, ty vole. <laughs> <laughs> a tam už bych se snažil nějak se naučit lovit a tak to <laughs> jo, víš. Ale... OK, OK. Vlastně že by mlad... třeba kapra vole zabíjel mikrofonem jako, nebo nějaký. <laughs> ale zase, po, zase plno tracků by bylo, víš co. vidíš, ale to mi no. vůbec, vůbec té mi vlastně nenapadlo, že jedlo a tak je to ne, jako ne, zá... ne. <laughs> <konečne> <laughs> věci. Ty vole vlastně, no, ty kokos. OK, hele, patří na nás na pizzu? A já, to, já to docela zjemno. Musím se přiznat, že já docela to docela mám rád. Okay. Mám rád aj olivy a kukuricu a tyto věci. Hmm. Mám rád aj peperony, pizzu. Jsem taky liberál v tomto. <laughs> <laughs> Bylo docela zajímavý popisek, vole. Jsem liberál na pizzu. <laughs> <laughs> Ale a kdyby se měl do konce života poslouchat už jenom jeden track, žádný jiný, jaký by to byl? Asi by to bylo aktuálně uh, Dubai shit, Travis a Quavo. Dubai shit, Dubai whips. Ok, <laughs> díky. S jakou celebritou by, by ses nejradče vyspal, kdybys neměl přítelkyni? Ne? Uh, Kim Kardashian. <laughs> fine, Ale fine. ono už má sice jedno video na internete, takže. Takže už se s ní vlastně nespalo. Ale, když... Ale ona je. Ona je, ona docela, docela hevino. Jakože já mám rád tyto Latino ty to typ postavy, mm, mm. takže ona je hevino. Okay. A, fuh, fuh, další otázku je, už máš přítelkyně tak mažurovou, co vole. A, tady tu taky. <laughs> Ta, tak dáme asi závěrem. Uh, ještě, ještě, mám jednu jako vážnou. Okay. Uh, jak to máš s rasismem? Jako? Jak to máš s rasismem? Uh, potkal se s tím v Čechách, potkal se s tím na Slovensku, jestli jo, co bys jim zkázal? Uh, Fakujem rasismus. Jes yes, fakou <laughs> uh, potkal jsem se tím jako velakrát za život, v podstatě od malička, jakože jsem se vztretl s jako náražkami, rasismem a takým. A co jsem si extrémně uvědomil, například minulý rok je že Jedna věc je, že rasismus je, myslím si, že v našich končinách, jakože, že ľudia jsou také, že si to neuvědomují, možno, že si povedia, že nejsou, ale vlastně trošku jsou. Mm -hmm. uh, a teda že keď někdy jsou v hospodě a prostě někdo začíná také keď si tak úplně nezastavia, prostě, protože jim to tebec nevadí, alebo tak, že prostě uh, je to tak. Ale čo je halus, že ľudia jsou vlastně extrémně sa vymedzují voči hoci čom dám příklad, um, Například, keď se spýtáš na Prahu 5 nebo na nějaké 100 niečo, tak něco to... takového, tam žijou Rusáci, tam jedem. <laughs> že vlastně, že češi se vymedzují za prvé, nebo že ľudia. Bílí ľudia se vymizujú proti tmavým ľuďom, hej, a proti etmers je to, je to, aziatom alebo tak, že tak takýto rasizmus, ale potom aj sa že tam bývají Ukrajinci, tam bývají Rusi, tyhle, tyhle, ty, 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 ty angličania, to jsou úplne jo, že prostě to uh, Arabia tak to, no tak to aby tu nebylo. Že, že, <laughs> že, že jako pro všechny všechno v píče, že všechno vole vlastně, prostě problém. Jo, a... vlastně vo výsledku jsem se fakt stretol tím, že Vol, Volalky jsem si myslel, že to je jako keby, že to je že lidi, lidé, čierni lidé, jo jo, ale je to vlastně aj že národnosti mezi sebou, Aha. potom někomu vadí, že někdo, že má bradu tyhle, něk, prostě, že fakt je to, je to také zvlášeno, že. Takže buďte v pohodě prostě a, a buďte v čile. Yes. A i mi přijde, že teď ty mladší generace už se to tam objevuje méně, než co jako bylo. No rozhodně, rozhodně. Tak... Asi se to dost tak rozvolno No to asi víno. A Asi to dost rozvolnilo. Myslím, že ten internet jako to, jako boostuje vlastně, že všichni mm, jsme mm, taky mm. propojení, lidi začínají být taky, že... Jako já ja to, ja to asi osobně vnímám tak, že... Mm, prostě, když někdo, dáme tomu, že zlý, zlý, spoluobčan, nebo spolubývající, nebo že soused, nebo něco, no tak je. prostě jim je. jedno, jaký je, prostě je to čurák. Hej. Tak. A prostě, když je někdo v pohodě tak mi je úplně jedno, jaký je. A je mi úplně jedno, že ty vlastně s kým spí, alebo s kým nespí, nebo co robí doma, je mi to úplně jedno prostě. Je v to by se mělo tesat tohleto. Hmm. <laughs> to, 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 to je tohle. OK, uh, jsme na závěru, takže... Uh, jaký máš nějaký plány do budoucna, teda krom uh, Alba? Uh, no, tak... Koncerty. Koncerty, pojďme, no. pojďme koncerty. Hmm. Jo, nejbližší, jaký plánuješ? kde, s kým, kde se dají koupit lístky. Nejbližší plánujem... Budeme na guest listu. <laughs> Samozřejmě. <laughs> ah. Dostanete flashu do backstage. Yes, nejbližší no. yes. um, plánujeme teda čtvrtého, třetí budeme hostovat. Kamarád má koncert, myslím, že to je to v Prahe. Myslím, že to je v Šape. To Šapo Jo, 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 jo taký taký undergroundový. malinký skupku mali, oh, underground by som byl. Tak tam vím, že on hrá, tak tam opřím zahrát pár trackov, čo máme nějaké feety. Potom častokrát jazdím s chálmi, keď má čety, alebo sensei, alebo takto, blako oni vždycky mm. spolu nějaké tracky, tak vždycky jako s nimi vybehnem, ale, oh, jako, tam většinou vibím. Jako. A já si potřebuji vydat nové tracky, aby jsem vlastně mohl s nimi robiť koncerty, protože ty moje starší už, už je přece nějaká doba za nimi. Mm -hmm. Takže myslím si, že potřebuji vydat nové tracky a potom bych uh, by rád objel všade, kde to budou ľudia počúvať. Tak rád zahrať. Okay. Takže nejbližší teda koncert čtvrtýho nebo nejbližší vystoupení. Nejbližší tento piatok. Temporuš, piatok, a tam bude hrát čtvrtého, třetí, Šaporuš, Pise a to dojde podbořit. Bůh ví, kdy tady to vyjde, ale... jo, <laughs> no <laughs> ale, byl. Každopádně... každopádně... Tak byl... doufám, že se ten koncert už to, byl. Byl. Sledujte, no, byl to sledujte, Edina na Instači a tam se určitě dozvíte všechno Přesně tak. potřebný. Tak, tak. OK, disku teda jsme probrali, že jako vyjde teďka někde jako na Vánoce. <laughs> A teďka se pojďme dostat k těm pozdravům, takže uh, uh, dáváme ti prostor, pokud chceš někoho zapromovat, nebo pokud si chceš něco zapromovat, někoho pozdravit, nebo naopak někoho poslat do prdele, tak máš možnost, a kamera je tvoje. OK, tak uh, zdravím všetkých lidí, kteří mi pomáhají s mojím novým tapem, zdravím Skybox Studio, uh, zdravím 1.3.1, zdravím četyho Central Gang do ústí, uh, zdravím všetkých lidí, kteří mám na tape, uh, všetkých homies, a zdravím vás, díky moc za pozvání ještě raz, jo, díky mě Šakovi, že, že ma jsem takto doporučil, je to frajer. A to je asi všechno. OK, ale my tě chceme poděkovat, že jsi se na nás udělal čas. Přesně tak, díky že jsi moc. Přijel ty vole takhle vybavený. Zajímavost tady dva perfektní treky, ty vole, že jsem tě poznal osobně, jsi uh, moc fajn člověk, musíš mm. být hrozně jako jednak cíle vědomí a jednak jsi hrozný sympatiák. ty vole a přeuťaj to dotáhneš co nejdál. Díky moc, díky, Berce. Tak jo. A vy nezapomeňte dát odběr, zvoneček a like na tohle video. Šerněte si to mezi svou sociální skupinu, ať o nic nepřijdete, protože my budeme vydávat pravidelně. A poslední vzkaz. Ruská válečná lodi táhně do prdele. Čau. Čus.